No tak pokud má paměť sahá a vzpomíná, tak to myslím bylo v roce 1964. To už jsem byla v angažmá v armádním uměleckém souboru Víty a Nejdlého. A mám pocit, že to taky začíná trošičku ten neorealismus. Já v té době hodně hrála a ještě i Ochotnické divadlo a hodně jsem recitovala. A tak páni režiséři chodili do těchto těch spolků a vytahovali si takový ty talentovanější právě do těch svých filmů. A myslím, že jsem přesně takhle padla i panu režisérovi, jak si do noty, takže mě obsadil do Bláznovy kroniky. A tam jsem, myslím, hrála takovou dvorní dámu. Jo, měla jsem takový krásný kostým. Myslím, že tehdy taky začaly velice fungovat nové ateliéry na Barandově, že to udělali v tom jednom obrovském ateliéru, udělali takovou zámeckou, zámeckou síň, kde se odehrával ples dvorní. že jo? A tam si pamatuju, že jsem se prvně potkala i s Emilkou Vašáriovou. A s panem Kovaříkem, který teda hrál starýho šášulu a Emilka hrála mladýho šášulu, že jo. Takže to si pamatuju, znáte ty celkové scény, když se natáčej, plno hluku, plno zvuku, že jo.